Dámy a pánové, já vás zde vítám a dnes se společně ponoříme do diváckého typu. Jedná se o vraždu 13-letého německého chlapce Tristana Brýbacha. Děkuji vám za zhlédnutí a na závěr poprosím o odběr mého kanálu a instagramového účtu, kde mě najdete jako krymisku. Udělejte si pohodlí a pustíme se do dnešního zajímavého vyprávění. Tristan Brýbach se narodil 3. října roku 1984 ve Frankfurtu nad Mohanem Iris a Bernardovi Brýbachovým. Jednalo se o jedináčka a společně s rodiči žil ve čtvrti Waltra Kolba v Heistu, kde navštěvoval školu na Herbert von Meisterstraße ve čtvrti Zinlingen. Jeho dětství mělo k rodinné idylce daleko, protože jeho matka byla drogově závislá a nakonec si ze zoufalství v roce 1995 sáhla na život. Poté Tristana vychovával pouze jeho otec, který pracoval jako prodavač v novinovém stánku na frankfurtském hlavním nádraží. Ačkoliv byl Tristan klidný jedinec, který se vyhýbal konfliktům, stával se často obětí šikany svých vrstevníků. Okolím byl popisován jako uzavřený, ale velmi samostatný jedinec, což pravděpodobně zapříčinila absence matky, která by se o syna starostlivě starala. Chlapec si musel již od útlého věku poradit sám. Jeho největším koníčkem bylo hraní her na počítači a Playstationu. Sousedé ho také často vídali, jak se bezcílně toulá po okolí, Tristan miloval zvířata a sám choval zakrslého králíčka, kterého pojmenoval Hoplfried a i když byl většinou plachý a lidí se stranil, rád si povídal s náhodnými pejskaři a hladil si jejich zvířata. Nyní se pomalu přesuneme k té smutnější části Tristanova života a to k jeho smrti. V osudný den 26. března roku 1998 Tristan kolem 8. hodiny raní zavolal otci do práce z telefonní budky poblíž jejich bytu. Uvedl, že trpí silnými bolestmi zad a necítí se na to jít do školy. Jeho otec byl neoblomný a řekl synovi, že do školy musí a po škole ať zajde k lékaři. Tristan ho uposlechl, ale přišel do školy se značným spožděním a to až kolem deváté hodiny raní. Důvod byl takový, že se s kamarádem sešli na cigaretu a povídali si. Vydržel ve škole celou dopolední výuku a poté požádal svou třídní učitelku, zda by byla tak laskavá, a propustila ho k lékaři, protože trpí nesnesitelnou bolestí zad. Jako důvod jí uvedl, že předcházející den spadl ze stromu zamlčel skutečný důvod své indispozice, protože předešlý den z žádného stromu nespadl. Za to po něm jiný hoch údajně házel kameny. Se souhlasem učitelky vyrazil ze školy kolem půl druhé odpoledne. K lékaři ale nikdy nedošel, protože byl spatřen spolužáky ze školy a to v autobuse a v okolí nádraží Hejst. Jedna z dívek přiznala, že měla pocit, jako kdyby Trista na někoho čekal, ale jednalo se jen o její vnitřní přesvědčení. Další chlapcovo pozorování vyšetřovatelé zjistili z kamerového záznamu. Záznam nebyl kvalitní, ale vypadalo to, že se poblíž chlapce zdržuje neznámý muž. Bohužel nejde určit, zda ti dva vůbec navázali kontakt, nebo šlo jen o náhodné setkání. Tristan byl naposledy spatřen živý ve 3 hodiny a 20 minut v parku Bruny až Anlage, nedaleko zmíněného nádraží Heist. Zde se dal do řeči s ženou, která venčila psa a povídali si o jejím zvířeti. Tristan se usmíval a psa si hladil. Když od něj žena odcházela, všimla si, že si k Tristanovi na lavičku přisedli dva muži, pravděpodobně cizí národnosti. Kolem půl čtvrté byl Tristan zavražděn u jižního vchodu Lídrbach tunel, tedy tunelu, který se nachází západně od nádraží. Skrz tunel teče říčka Lídrbach. Tento 100 metrů dlouhý podchod byl často využíván místní mládeží, která si zkracovala cestu k cíli. Krátce po Tristanově vraždě nechalo město tunel uzavřít mřížemi, aby zamezilo nežádoucímu vniknutí osob. Bohužel netušíme, zda Tristan do tunelu vešel sám a tam byl napaden, nebo zda byl například neznámými cizinci na místo vylákán. Pachatel zprvu Tristana udeřil opakovaně do hlavy, poté jej škrtil do bezvědomí a nakonec jeho život ukončil řezem na krku, který zasahoval až k páteři. Vrah následně nechal Trista na se do potoka a poté jeho ostatky umístil na blízkou betonovou zítku. Bohužel to nejhorší ještě přijde. Nebudu zacházet do podrobností, protože se jedná o čin pro opravdu silné žaludky, ale ostatky chlapce byly zhanobeny závržení hodným způsobem, přitom některé oddělené části nebyly nikdy nalezeny. Vrak na závěr přetáhl oběti bundu přes hlavu a stáhl jí kalhoty a boty, kterými následně zakryl chlapcově rány. Kolem půl čtvrté si tři děti chtěli podchodem zkrátit cestu jako obvykle, ale všimli si divného muže, který se v tunelu nad něčím skláněl. Nerozpoznali, že se jedná o tělo, ale jejich intuice jim radila, aby si vybrali jinou cestu, což jim dost možná zachránilo život. Děti později poskytly popis pachatele a podílely se na sestavení portrétu vraha. Trestanovo tělo našly nezávisle na sobě, mezi půl čtvrtou až čtvrtou, dvě skupinky dětí, které procházely okolo. Všechny děti nález poctivě ohlásily dospělým osobám, které zjištěné informace předali policii. Policie obdržela zprávu o výskytu těla v 5 hodin a 8 minut. Pachatel byl popsán jako 175 cm vysoký muž ve věku 25 až 35 let, bledý, zanedbaného zevnějšku, štíhlé postavy s dlouhými blond vlasy, které měl spletené do copu. Měl jizvu na horní mrtu, která mohla být pozůstatkem roštěpu neboli takzvaného zaječího pisku. Svědky sestavený identikit ale nepřinesl stotožnění vraha. Pachatel si z místa činu odnesl Tristanu v batoh, ze kterého u jižního vchodu do tunelu vysypal Tristanovi osobní věci, sešity a učebnice. Na chlapcově učebnici Němčiny byl nalezen otisk prstů, který byl ale v tak špatné kvalitě, že nešel využít ke srovnání v policejní databázi. Do učebnice si pachatel otřel vražednou zbraň, nůž s vroubkovaným ostřím, který si poté odnesl sebou. Je velmi pravděpodobné, že do batuhu si vrah následně uložil oddělené ostatky chlapce, které nebyly nikdy nalezeny. Policie se snažila maximálně využít poznatek ohledně roštěpu patra pachatele, ale ani s pomocí zdravotnických zařízení v širokém okolí nedošlo k žádnému posunu ve vyšetřování. Tristanův batoh se nalezl téměř rok po jeho násilné smrti, ne 25. března roku 1999, v lese poblíž obce Niedernhausen, která je vzdálená zhruba 25 kilometrů od místa Činu. Muž, který batoh objevil, byl zaměstnancem energetické společnosti. Batoh se nacházel poblíž sloupu vysokého napětí. Muž registroval batoh již několik měsíců předtím, než nález ohlásil, ale netušil, že se jedná o batoh zavražděného Tristana, dokud si ho nevšeml na jednom policejním plakátu. Batoh byl v minulosti opravován a vše sedělo dle popisu chlapcova otce. V jedné z přihrádek se nyní nacházela česká stopa, protože batoh obsahoval mapu Německa v českém jazyce, která tedy stanově rozhodně nepatřila. Není však jisté, zda si mapu do batohu uložil samotný vrah nebo ho jen někde pohodil a následně ho našel jeden z českých dělníků, kteří v době vraždy pracovali na rekonstrukci místní železnice. Nálezce ho mohl nic netušíc používat a poté ho zapomenout na místě, kde ho později objevil elektrikář. Navíc následné pátrání, které se přelilo do České republiky a na Slovensko, nepřineslo žádné nové stopy nebo podezřelé osoby. Po zveřejnění informací v médiích se přihlásila očitá světkyně, která popsala, že byla na místě nálezu batohu na procházce v době, kdy došlo k vraždě Tristana a potkala zde muže, ze kterého jí běhal mráz po zádech. Neustále zmateně opakoval, že se angažoval v cizinecké legii a že hledá své stádo ovcí, které se mu nedávno zaběhlo. Dále jí prozradil, že přicestoval z České republiky do Německa. Policie byla z informace nadšená, protože do sebe vše krásně zapadalo, ale francouzské úřady nakonec potvrdili, že se skutečně jedná o legionáře a že má na dobu vraždy nespochybnitelné alibi. Další zajímavá stopa v případu byl telefonát, který se uskutečnil pouhý den po chlapcově pohřbu, ne 7. dubna roku 1998. Neznámý muž zavolal na policii a oznámil, že je vrahem Tristana a že se momentálně nachází na nádraží Hejst a žádal, aby byl neprodleně zatčen. Dále se popsal jako 180 cm vysoký muž s dlouhými černými vlasy. Když policie na nádraží dorazila, nikdo tam na ně nečekal. Přestože byla nahrávka zveřejněna, nebyl volající nikdy identifikován. Ohledně telefonátů vznikly domněnky, že skutečně mohl volat vrah, který se úmyslně popsal jinak, než jak ho popsali svědci, aby policii svedl z cesty. Je ale také klidně možné, že se jednalo jen o nejapný žert narušeného jedince. Nyní se přesuneme k velmi znepokojivé situaci, která se udála ze 7. na 8. října roku 1999, tedy víc jak rok po pohřbu Tristana. V tuto noc neznámý pachatel znesvětil místo posledního odpočinku chlapce a snažil se vykopat Tristanovo tělo z hrobu. Veškerá smuteční výzdoba byla odstraněna a hlína z hrobu byla přeházena na předem připravenou plachtu, kterou pachatel rozložil vedle hrobu. Dotečný vykopal 120 cm hlubokou jámu, ale naštěstí se až k rakvi nedostal. Pravděpodobně byl někým vyrušen a musel v rychlosti vyklidit pole působnosti, Srdce rvoucí pohled se naskytl další den ráno Tristanově babičce, která pravidelně chodila pečovat o hrob milovaného vnuka. Smutné je, že zároveň ona celkově nesla smrt svého jediného vnuka velmi těžce a stejně jako Tristanův otec se ze smrti chlapce psychicky nikdy nedostala. Identita neznámého pachatele, který poškodil hrob, nebyla nikdy odhalena. Případ Tristana nedal kriminalistům klidného spaní, ale navzdory rozsáhlému vyšetřování, které se neomezovalo na pouhé hranice Německa, pachatel nebyl nikdy dopaden. Pro vaši představu, policie za všechny ty roky, co uplynuly od smrti Tristana, prověřila bezmála 23 tisíc typů, ale žádný ji nedovedl k vytouženému cíli. Na základě analýzy okolností policie dodnes předpokládá, že primárním motivem pachatele bylo získat části ostatků Tristana, aby došlo k uspokojení vrahových zvrácených sexuálních fantazí. Vrah pravděpodobně nejednal zkratkovitě, místo si pečlivě vyhlédl a předem sledoval, protože tak zjistil, že se zde zdržují mladí lidé, tedy objekty jeho zájmu. Dle vyšetřovatelů pro něj nebyla konkrétní oběť podstatná a tak Trista nastála život smutná souhra náhod. Na druhou stranu v jiném zdroji se autor zamýšlí nad možností, že pachatel Tristana musel znát a dokonce si postupně budovat důvěru chlapce. Další spekulace ohledně případu se týkají prodeje drog nebo dětské prostituce, ale nejsou ničím podložené, Rozhodně se jedná o zajímavé typy. Vezmeme-li v potaz příklad chlapcovi drogově závislé matky a také výpověď jednoho z tristanových učitelů. Ten ho několik týdnů před smrtí začal výdat s různými povětšinou staršími muži, přitom popis jednoho se shodoval s identikitem podezřelého. Plavovlasý vychrtlý muž s památkou na roštěp patra. Pokud si vzpomínáte, na Tristanově učebnici Němčiny byl nalezen otisk prstů, který v době spáchání zločinu nedokázala policie plně využít. Ale jelikož doba pokročila, s moderními technologiemi se jí s důkazem dalo pracovat. V roce 2002 tak policie požádala o otisky prstů všechny muže z okresu Heist a Unterliederbach, ve věku mezi 15 a 45 lety a do roku 2014 dobrovolně poskytlo otisky téměř 99% obyvatel Hejstu a 93% obyvatel Unterliederbachu. Bohužel ani tato snaha nepřinesla žádné pozitivní výsledky. Nyní se společně podíváme na podezřelé v případu, kteří se vyšetřovatelům jevili jako možní pachatelé činu. Prvním z nich je sériový vrah Manfred Zell, tež přezdívaný jako Hesenský rozparovač nebo Jack Rozparovač ze Švalbachu, a my si nyní i jeho příběh rozvedeme podrobněji. Manfred Zell byl jedináčkem a vyrůstal v Chonbergu in Tanus. V roce 1957 pak začal navštěvovat školu v Oberuzelu. Po dokončení základní školy nastoupil na studium chemigrafie. Bez mučení se přiznám, že mě toto povolání nic neříkalo a tak jsem si musela vyhledat informace. Jedná se o jí zaniklou profesi od roku 1998. Úkolem chemigrafa bylo přenést filmy nebo barevné extrakty dodané reprodukčním fotografem na připravené zinkové, měděné nebo hořčičné desky a vyleptat části, které se neměly tisknout. Výsledný produkt se nazýval kleše, které bylo následně použito jako štoček v knihtiskovém procesu a jelikož se nyní knihtisk téměř nepoužívá, neexistuje ani tento učební obor. Vrátme se ale zpět k Zélovi. Ten po dokončení učení absolvoval základní vojenskou službu u raketového dělostřelectva v Týsnu. Od roku 1970 pak pracoval jako chemigraf ve Frankfurtu a v roce 1973 si při zaměstnání dodělal maturitu. Jelikož ho práce nebavila a chtěl něco v životě dokázat, Zapsal se na univerzitu Johanna Wolfganga Goetheho ve Frankfurtu, kde se rozhodl pro studium dějin umění a sociálních dějin, ale brzy po začátku semestru studium ukončil. Od roku 1986 pak vedl ve Švalbachu malou firmu, provádějící zahradnické práce a vyklízení domů ve spolupráci se svým společníkem Wernerem Lederem, v roce 1973 se Zel oženil a v roce 1979 se manželům narodila dcerka. Zel byl na první pohled velmi vzdělaný a hudebně nadaný člověk. Ve volném čase dokonce hrál na saxofon a klarinet v jazzové kapele jménem Overall Jazz Gang. Sousedé ho popisovali jako přátelského muže, který se nesnažil vyčnívat z davu. Měl ale své slabé chvilky, kdy se u něj projevovala skutečná cholerická a neomalená povaha. I tak byl považován za naprosto bezúhoného člověka, který by mouše neublížil. Podle jeho manželky a dcery trávil hodně času ve sklepě, kam nikdo kromě něho nesměl za žádnou cenu vkročit. Sousedy mu také přezdívali Alaska, protože i v parném létě nosil kožešinové oblečení, Navíc miloval Aljašku, kam se i opakovaně vracel. Později, když vypluli na povrch růzy, kterých se tento muž dopustil, jeden z jeho přátel připustil, že v opilosti popouštěl úzdu fantazii a rád mluvil o násilném sexu, ale nikdo z jeho okolí ho nebral vážně. Dle pozdějších svědeckých výpovědí Zel v 90. letech rád navštěvoval frankfurtské prostitutky a jedna z nich dosvědčila, že se vůči ní choval násilnicky. V roce 1996 pak absolvoval protialkoholní léčbu. Zel byl jeden z těch sériových vrahů, kteří za své činy nikdy neplatili. Nebýt toho, že onemocněl v roce 2013 rakovinou jícnu, na kterou následně 26. srpna roku 2014 zemřel, nikdo by se o jeho činech nedozvěděl. Dva týdny po jeho skonu se konečně Zélova manželka a dcera odhodlali vyklidit sklep a garáž, tedy místnosti, které jim byly poleta zapovězeny. Když do garáže vstoupili, zažili šok, který nečekali ani v tom nejděsivějším snu. Našli totiž části lidských ostatků, o kterých neprodleně informovali policii. Rozjelo se podrobné vyšetřování, které vedla skupina vyšetřovatelů pod krycím názvem skupina Alaska Manfreda Sela, která muže označila za hlavního podezřelého v řadě nevyřešených vražd. Nyní si přiblížíme samotné vraždy a veškeré informace s nimi spojené. Zélovi činy se vyznačovaly extrémní brutalitou a sexuálním sadismem. Vrach si z ostatky obětí doslova hrál a odjímal různé části, které pak přechovával doma jako trofeje. Chtěl je mít u sebe i z důvodu, aby se k ní mohl opakovaně vracet. Kanibalismus nebyl v tomto případě potvrzen, ale ani vyvrácen. Vyšetřovatelé bohužel museli přiznat i fakt, že tento muž pravděpodobně nezabíjel sám, protože by tomu nasvědčovali rozdílná na zranění obětí. Vyšetřovatelé došli k závěru, že Zel byl misantrop a misogyn, což znamená, že nenáviděl lidstvo. Doslova vůči ostatním lidem cítil odpor a byl tedy opakem filantropa. Misantropie bývá zpravidla výsledkem zmařených očekávání a ztráty víry v lidi jako takové. Dále vyšetřovatelé objevili na zélových pevných discích 32 tisíc fotografií a videí s násilnickou pornografickou tématikou, včetně kanibalismu. Některé rány, které utržily jeho oběti, se shodovaly s těmi na jeho fotografiích, takže se předpokládá, že se rád inspiroval. Další jeho inspirací byl i Dark Web, kde navštěvoval fóra pro podobné jedince, jako byl on sám. S ostatními uživateli rozebírali extrémní násilí a nekrofílii. Je tedy zřejmé, že veškeré jeho činy byly velmi dobře promyšlené a nejednalo se o spontánní rozhodnutí. Dle psychologa Helmuta Kuryho byl sil velmi inteligentní jedinec, který byl schopen sebekázně a ovládání svých pudů, což je pravděpodobně důvod, proč nebyl nikdy dopaden. Příčiny jeho jednání tento odborník hledá v jeho raném dětství, kdy se muselo stát něco, co zela ovlivnilo pozbytek života. Pokud se tento muž cítil psychicky stabilní, neměl potřebu zabíjet, Což bylo v jeho případě mezi lety 1972 až 1991. V této době byl spokojený ve svém manželském svazku a dařilo se mu i po pracovní stránce. Nyní si přiblížíme jeho oběti. Dokázaných jich je pět, ale skutečné číslo bude mnohem vyšší. Vyšetřovatelé mluví o více než deseti ženách, které mohl mít frankfurtský rozparovač na svědomí. Dalším aspektem, proč Zélovy vraždy procházely, byl i fakt, že si ženy vybíral hlavně mezi drogově závislými a prostitutkami, které nikomu nechyběly. První jeho obětí byla v roce 1971 19-letá uklízečka a pomocná síla v domově pro seniory Gudrun Eblová. Ta byla nalezena znetvořená v zahradním domku poblíž Bad Vilbelu. Není známo, jak se Zélovi podařilo dívku nalákat, ten samý rok následovala 23-letá Hatice Eriklová, která též pracovala v blízkosti pečovatelského domu, ale ženy se údajně neznaly. Po těchto vraždách přišlo 20-leté období, během kterého si dal zel mezi vraždami pauzu. Jeho běsnění opět započalo v červnu roku 1991. Tehdy mu padla za obět 630-letá Giselle Singová, drogově závislá žena, která byla objevena houbaři ve značném stádiu rozkladů. Další obětí měla být v roce 1993 32-letá Dominik Monrosová, opět drogově závislá žena, která byla nalezena v plastových pytlích, roztroušených na různých místech, přitom hlava nalezena nebyla. Další vražda následovala až v roce 1996, kdy byla zprovozena ze světa 27-letá Pia Isabel Hajmová, žena, která trpěla psychickými problémy a nabízela pohlavní styk mužům na potkání. Její hlava byla nalezena v jedné ze zahrádkářských kolonií ve Frankfurtu. V roce 1998 a 1999 pak byly zavražděny další dvě drogově závislé ženy. 18-letá Julie Anna Šrédrová a 32-letá Gabriel de Hásová. Nakonec v roce 2004 byly nalezeny rovnou dvě zavražděné ženy. První obětí byla dodnes neznámá žena, jejíž ostatky vyšetřovatelé objevili v přehradě Offenbach. Jednalo se o pouhé kosterní pozůstatky a hlavu, která byla zabalena do alobalu. Druhou obětí byla jistá 43-letá Brita Zimone Čalová. Tato Zélova vražda byla velmi riskantní, protože byl stálým zákazníkem Čalové, která se živila jako prostitutka. V její společnosti byl viděn různými svědky. Žena byla naposledy spatřena na podzim roku 2003, ale nenašel se nikdo, kdo by nahlásil její pohřešování, protože žila na okraji společnosti a prostitucí si přivydělávala. Právě její ostatky objevila dcera a manželka vraha ve značném stádiu rozkladu ve chvíli, kdy se podívali do jednoho z modrých sudů v garáži, kterou si Zel pronajal v roce 2008. Je tedy zřejmé, že ostatky musel mít předtím uložené někde jinde. Co je asi nejděsivější, že pozdější pitva potvrdila, že ženiny končetiny byly odděleny ve chvíli, kdy stále žila. Jediný, kdo byl skutečně potrestán za činy svého otce, byla jeho dcera, která neunesla tíhu jeho viny. Je těžké si představit hrůzu, když přijdete o milovaného otce a během okamžiku je z něj navíc nenáviděný sadistický vrah, který stejnýma rukama jako objímal milované, vraždil své oběti. Žena se zhroutila a skončila v péči odborníků, ale i tak se snažila s policisty maximálně spolupracovat na vyšetřování zvěrstev, které její otec spáchal. Po čase přišla policie s domněnkou, že by právě Zel mohl být vrahem 13-letého Tristana Brýbacha. Modus operandy byl ve všech případech velmi podobný. Navíc se u Zela našly i nevhodné fotografie dětí a mladistvých. Otisk prstu z Tristanovy učebnice se po srovnání neschodoval se Zélovým, takže pravděpodobně život chlapce na svědomí nemá a cílil pouze na dospělé ženy. Vyšetřování zélových vražd nebylo jednoduché a vyšetřovatelé museli překonávat řadu překážek. Tou hlavní pak byl časový odstup. Vyšetřování nám však naznačuje, že byl vrah aktivní pouze ve Frankfurtu, protože podobné případy nejsou jinde evidovány. Jak jsme si již řekli, policie aktivně pracuje s možností, že měl zél komplice, který stále běhá na svobodě. Nyní se ale vraťme ještě k případu Tristana Brýbacha, protože dne 19. května roku 2016 oznámil Hesenský zemský kriminální úřad ve Výzbádenu, že vraždu chlapce může mít na svědomí nám dobře známý Christian Brickner, který se nechvalně proslavil v případu Medellin McKenové. Bohužel jsem se nedočetla, zda byly například srovnány otisky prstů Bricknera s otisky na Tristanově učebnici. Nyní německá policie nabízí odměnu ve výši 15 000 eur za informace vedoucí k vrahovi chlapce. Dalších 5 000 eur navrh přidal anonymní dárce. V přepočtu na naše peníze se tedy jedná o částku 500 000 korun. Závěrem zmíním, že Tristanův otec se již nikdy nedozví, kdo tak brutálním způsobem zprovodil ze světa jeho jediného potomka. Zemřel v pouhých 59 letech v prosinci roku 2014, tedy ve stejný rok, kdy zemřel vrah Manfred Zell. Já osobně nepřestanu doufat, že tento bestiální vrak bude přeci jednou dopaden a po zásluze potrestán. Německé statistiky jsou v tomto ohledu velmi úspěšné a je zde vyřešeno 95 všech vražd. Děkuji za pozornost u dnešního případu a budu se na vás těšit zase příště. Vaše krymiska.